Ahoj, dneska vás vítám u mého vlogisku o Markvartovicích. A kde jinde začít než u Honzíka. Zde můžeme vidět jeho nádherný dům i s čapím hnízdem, kde ale zrovna nejsou čápy, já vím, velmi smutné. A chci u něj začít, protože se mnou měl tento vlogísek natáčet. Ale vykašlal se na mě a šel hrát volejbal. Což mi vůbec nevadí, ale jako první nějakou skutečnou lokalitu tady máme takové malé návesničí. Máme tu obchůdek, hospůdku, hasičskou zbrojnici, zmrzlinu, mateřskou školu a samozřejmě obecní úřad. A za rohem máme hned fotbalové hřiště, kde se přesouvám právě teď. Jak můžete vidět, hřiště není vůbec malé, na to, že žijeme v takové menší vesnici. Je tady pár stromů, běžecká dráha, nějak tak prostě hezké hřiště. A tady můžeme vidět sportovní klub Markvartovice. To je asi všechno teď odsud, takže jdeme dál. A jsme u dalšího místa. Máme tady nádherné malé prolezačky, workoutové hřiště, basketbalové kurty a i tenisové kurty. To je asi tak všechno tady od toho malého areálu a můžeme jít dále. Když už jsme u toho sportu, tak tady máme kopečky na kolo, flybike si myslím, že se to jmenuje, a je to hned vedle fotovoltaických panelů, které jsem ani nevěděl, že tu máme. Všude kolem je pole, protože co by jiného tu bylo. Po krátkém přesunu můžeme tady to pole vidět z větší blízky a všechna pole kolem. Jsme přece jenom ve vesnici a tahle z té krajiny je tady docela dost. Aspoň můžeme děkovat za čerstvý vzduch. Často tady taky chodím na procházky. Dále tu je kaple Nejsvětější Trojice i s malým hřbitovem. Než se dostaneme k dalšímu místu, užijte si tento ne tak krátký timelapse mé chůze. A došli jsme k Markvartovické přehradě. Musím říct, že tak rok zpátky v září nás zachránila. Kdyby nebylo jí, tak nejspíš jsme pod vodou a za to jí velmi děkujeme. A proto je ve videu. Můžeme jít dál. A jako jedno z posledních místo je benzínka. Chodím tam docela často do malého obchůdku. A už se pomalu blížíme ke konci vlogísku, takže zatím doufám, že jste si ho užili. A než skončíme, tak tu máme ještě jednu lokaci a to je v hřiště. Je docela fajn, už tam tak moc nechodím, ale chodila jsem tam docela často se ségrou. Končíme samozřejmě u mého domu, ukážu vám jenom tak rychle zvenku, věřím, že někteří už ví, jak vypadá. A to bude ode mě všechno, doufám, že jste si užili a na viděnou.